Tady máme všechno připravené. Cibuly, vajčata a okurky. Pořádku, ale kde máme asistentku? No, to by chtělo nějakou asistentku, tam někde z hlediště nějakou. Tak je tady někdo, kdo by nám mohl pomoci? Tam se hlásí někdo. Tamhle, no tak pojďte vy, pojďte, ale vy. No, To je ono. No, to mi nejvíc tím, to je. Všechno to dáme do kastrůlku. Teďkom celé. Ne, jo. To si dáme na hrobější kostičky. Ale já tam vám něco trošku natočit. No, ale to nevidíte. Vy tam nevidíte? Ne, tady máš hrnec. No ten hrnec tady potřebuju na to, na ten vývač. Ale já bych tak moment, já ho dám. Zatím, jo, zatím. Jak to tady nakrajíme. Pokračujte, kamera jde a já. Já bych vám doporučil, přijďte za 15 minut a my to tam už budeme mít uvařený. A my vám to už to, jo. Tak, dobře. Pokračujte světla, vidíš, v pořádku. Jak to bude? Ale já potřebuji tady ten hrnec. Tak nádherně voní. Že to voní. A teď potřebuji, abyste mi tady ten hrnec dala na tu platnu a pomohla mi trošku. A to tady uklidním. Tak jo, ještě límetku máme. Límetka, ta je taky důležitá. Si dáme nakonec. A já tady prosím začnu líchat. No víte co, potřebuji. Se musí pořádně promíchávat. Tak to děláte. No, pořádně, tady tu omáčku. Tak jak máme daleko tady? O, tady máme tu omáčku už připravenou. A polivka už taky je skoro hotová. Takže to na to je záležitost? To je ten tajný recept, to je vývar. Vývar, ochutnej. Mhm, jsi to chutnala? No, samozřejmě je to. Vynikající. To nemůžu prozradit, to je právě ten tajný recept, ale já myslím, že je vynikající. Vynikající. No, takže to je on, to je ten tajný recept. Ale počkejte, ale to není jenom vývar, to je i zázračný lék.